na baládě. Dneska bude natáčet video schovávat na dálky. A my se tam musíme potom přihnout. Na každý kolo se budeme přihat. A tak jdeme na to. Můžete. Teď si jdem střihnout teda. Natřihnout kamenučky, papír, teď. Kamenučky, papír, teď. Takže vyhrála Sofinka a jdeme. Kde najdeš, jak se... A hledáme dárky, je to může to být všude. Všude, jo. Tam to může být. Je to tam? Je tam něco? Není? No tak pojď za mnou. Já asi už... Ne, ty Martine, ne. Ona. Tady se můžeš klidně kouknout. A označila jsi nám to? Měla jsi to označit?